Dobré ráno, já vás tady... ticho buď. Já si jen tady vynuluju tripmetr, jako vždycky. Před každým novým započatým dnem. Pak tady mám druhý sloupeček na týdenní tripmetr a třetí je měsíční tripmetr. 7,5 tisíce kilometrů odjeto a průměrná spotřeba tenhle ten měsíc za... Dneska máme 18.10., tak mám za 18 dnů 21,7 spotřebu. A týdenní spotřeba od pondělí do pátku dnešního, tak je 22,4. Ode to 2,5 tisíce kilometrů. Tak, já vás tady vítám u nás na firmě RKL Opava. Tady máme hlavní barák, pak sklad terminál T1, T2 a vzadu je T3, nejnovější. Velké parkoviště, zadává parkoviště pro řidiče, zatím docela narváno, takže ještě spousta kolegů v terénu a já vyrážím také do terénu pěkně při pátku. Přijel jsem už včera ve 3 odpoledne a teď jedu tady do Komarova hned vedle k nám na vedlejší sklad vedle Balakomu vyložit trochu chemie. Máme pumpu pěkně, takže nemusíme nikde řešit tankování po cestách. A ten týden to tady vždycky vyjde, když se natankuje. Mám 21 tuny naložených. Vím, že to nepojede moc dobře. Jedeme kousek. To se ten motor ani nezahřeje. Já se teďka řadím manuálně, protože jak začnu nový den, tak je potřeba to auto ještě naučit, aby řadilo v otáčkách v zelené zóně. No, vás to běžně nechá přes tu zelenou zónu na automatiku řadit, takže první řazení to dělám manuálně. Protože pak jste za to zbytečně perzekuováni Dynafleetem. Jinak kameru jsem nastavil na automatiku. Poprvé, vždycky to natáčím v tom D-logu. Tak uvidíme, jaká to bude kvalitka vizuální. Aspoň na to nemusím hrábnout. Jenom to trošku sestříhám. To bude bez práce. No a to vezmu tady. Ach jo. Taky mohli bliknout, že už mají červenou. Pak člověk zbytečně dlouho stojí. Pojeď ti traktoře. No uvidíme, no, složím tady a pak se mám dispečerovi ozvat, až budu vyložený. Takže si dneska něco i pěkně na příští teda naložím.
Teďka jsem končil, nebo končil, měl jsem cestu do Švýcarska. A tady tu fůrku, tu jsem nakládal v Heidelbergu. Měl jsem minulý týden 4 vykládky. Takhle to minulý, no, tenhle týden. 2 v Německu. Z toho máte i dnešní video na Silesian Truckerovi. Díky. To jsem měl zrovna vykládku v Burgau a pak jsem rychle šel parkovat do Rhinu. Stejně jsem přetáhnul 10 o 3 minuty, takže tam uvidíte popis, co je pak potřeba, až zastavíte, udělat, aby to bylo všechno OK pro policii a případné kontroly. Čau. Tak. No, stejně to neřadí v té zelené zóně ještě. Neustále to přetahuje. Musíte hlídat. Vám to úplně rozhodí statistiky. To třeba, když jsem měl půjčený ten Mercedes, tak tam nějaký problém s otáčkama v zelené zóně nad zelenou zónou vůbec nebyl. Tam jsem nemusel na manuál absolutně hrábnout, protože to i za studeného motoru vám hradilo pěkně na konci zeleného pole. Tady vám to běžně teďka jako takhle vystřelí úplně mimo. Jinak jsem byl mile potěšený na tom našem českém kanále, že tam byla krásná sledovanost. 2200 shlédnutí za necelý týden, což mě překvapilo. Tady opatrně na těch dírách. Vypadá, že tam stojí nějaké auto, takže budu čekat. Já to stejně musím do zboží nejdřív odkurtovat. Původní byl plán, že to složím už včera. Mohl jsem být krásně ve 12 hodin na odchodu domů. I po myčce, bych byl tak v 11 na place. Bohužel na D1 byl opět smrťák před velkým meziříčím, takže jsem tam vyhnil na 3,5 hodiny. Pak už jsem nestíhal tady otvírací dobu. Mají do 3:30 a já měl ve 3:45 příjezd. Takže vlastně ve 3 jsem nepřijel, no. Ve 4 jsem odjížděl. Tak to nechám. Vypadá, že už asi bude odjíždět, což je dobré. No. Takže až dnes. Jsem ještě ráno udělal video, tak jsem tady přijel až teďka o 8:30. Mohl jsem tady být už na 7, že jo? Ale tak, čas je pořád dobrý. Tu máme papíry. Ne, motor, ten se ani nezahřál na těch 8 minut jízdy. Tak, nahlášeno.
Ten už pojede. Asi trošku povyjedu, že tam bych asi neotevřel vrata. Jak jsem blízko té rampy. Nazdar. Teď tady couvat přes ruku, ještě tam máme auto vedle, takhle blbě zaparkovaný. Já tam prd vidím, jak se mi tam odráží slunko. Otevřeme vrátka. To jsem úplně mimo. Trošku mimo, no. To srovnáme. Tak a jsme tam, to bylo trošku easy, se na dvakrát, ale budiš. Tak tady přepneme na kladívka, protože budeme vykládat, takže žádné postýlky, rozumíte, ať to máme pěkně podle předpisů, ať jsou policajti pak rádi, když se podívají na výpis.
Tak jo, máma vyloženo. Kolik jsme odstáli? 37 minut. Na vykládce. Já se ještě popojedu, ať tady neblokuju rampu, kdyby náhodou. Srovnáme auto do jízdní polohy. Už to klesá. A ještě si zametu návěs, protože je konec týdne. Já jsem teďka po točce a vždycky, když začínám nový týden, tak si ten prostor zametu a uklidím. A když jedu k dalšímu zákazníkovi, tak... Aha. Tak nic, no. Ach jo. Dobré, no. Tak. Zaparkuju tady a budu čekat, až mi uvolní cestu. To je tež nápad tam stavět takhle na rampu. Člověk neprojede. Snad to nemá dlouho trvat. Tak, protože když jdu k novému zákazníkovi, tak ať zákazník vidí, že jsme profesionální firma a o svůj vozový park se staráme, protože řidič je první osoba a vizitka firmy před zákazníkem. Zákazník vidí naši firmu poprvé až řidičem. Tak ať si pak neříká, co si to objednala za přepravce, tak je potřeba mít všechno tip-top. Že potřeba i slušně vystupovat, mít aspoň základy jazyka, němčina nebo angličtina, a si člověk trošku domluví, být slušně oblečen, žádná upocená teplákovka nebo špinavé tričko, tak někdy vidím ten východní povl na těch parkovištích, jak vypadá, jak jsou oblečení, tak to je strašné, jak bezděláci někteří. Až to tady dodělám, zavolám dispečerovi, co se bude dít. Jaké další dobrodružství mě čeká. Takže jakmile mám vždycky prázdný návěs, klidně i po točce v Německu, tak si ho během týdne, pokud je to potřeba, tak ho zametu i v Německu. Pak ještě auto, dneska zase strčím do myčky. Snažím se to auto mít každý týden, protože jak se nemije často a ta plachta je pak špinavá, tak ten bordel se pak zapeče do té plachty. A potom to můžete mít jak chcete a už tu plachtu nikdy nebudete mít jako novou, čistou. Takže když se to dělá průběžně, tak bude dlouho jako nová. No, nevypadá to hned líp? Já myslím, že jo.
Vezmeme papíry. No, ten už končí. Můžeme vyrazit. Rok a půl starý návěs a vypadá víceméně pořád jako nový. Teďka ještě před zimou budu potřebovat vyměnit tady zadní nápravu, ta už je světá. A už je malý vzorek. A pak se budou ještě měnit gumy tady na tahači. Ty mají 175 000 na jeto. Jsou ještě původní od Novoty, ale tuhle tu zimu už bych na nich nedal. Už minulou zimu jsem měl občas problémy v zimě v kopcích a teďka už bych byl totálně mimo. 6 mm, co je povolených nebo spíš nutných, tak to nemá. Zavřeme cedule, občas se mi stává, že zapomenu zavřít. Vzadu myslím, že jsem zavřel. Ale vepředu ji zapomínám. Jo. A už se mi stalo u Českých Budějovic, že mi díky tomu stavili policajti, protože si všimli, že vzadu otevřená a vzadu zavřená. Takže problém. Já už byl prázdný. Takže OK. Lepší mít cedule otevřené a být prázdný, než být plný a mít ty cedule zavřené. To by pak byl docela velký průser. Takhle to bylo jenom... na domluvu. Tak jo, já jsem mluvil s dispečerem. Mám jít do Boše. Naložím 6,4 ložných metrů do Lolaru a pak se mám ozvat, co dál. Takže super. To bych měl v tom případě končit asi v Lolaru. Tam se pak nabízí jet třeba na papír do Arnsbergu. A nebo už jsem taky jel jednou i do Klutého zase, do Heidelbergu, tady tu chemii. To by bylo krásný, kdybych měl jednu tady z těch toček, protože tady ty dvě firmy se vozí do Opavy a to je to nejvíc, co řidič chce. Jet rovnou takhle víceméně k baráku, takže jako doufám, že to vyjde. Byl bych šťastný jak blecha. Takové fůry má Martin Tuzerát. No, hned se líběde s tím autem, když jsem složil 21 tun. To je jiná pohádka. Tady máme kolegu z Dakaru Opava. Nazdar, nazdar. Jsem mu zablik, ale zrovna se nedíval, no, nevadí. Právě jak jste měli to video poslední tady na tom našem kanále z průjezdu toho Prostějova, tak jsem měl taky právě v úmyslu točit cestu do toho Boše a tom Boši, ale tam to byla jako silná tragédie. Tam se ještě ve velkém uklízelo. Ten provoz, co tam je ten hlavní, tak ten nebyl vůbec ještě v provozu, ani náhodou. A další týden měli zprovozňovat areál, co je naproti té vrátnici. Ale v bordelu tam bylo bahna neskutečně. Já jsem tam měl problém se vůbec otočit. Tam bylo místo tak na jeden kamion.
děkuji, že jsi počkal. Ono asi nebylo jiné zbytí. No, tady bych mohl jít hned doleva, ale tam není semafor. A tady se strašně blbě vyjíždí pak na Opavu, protože musí dávat přednost z obou směrů, takže já to zase hodím doprava, jak jsme přijeli, a pěkně si počkám na zelenou na semaforu. Člověk u té práce na těch cestách musí občas i trošku přemýšlet, jaká trasa pro něj bude ta nejlepší. Bohužel cestu znovu neuvidíte do Boše, jelikož já mám asi 10 minut na paměťové kartě. A bude opět plná. Čekáme. No, kdybych to věděl, že tam pojede ještě Tatra, tak jsem tam najel. Tady je AkzoNobel, Balakom bývalej. A jako to poslední video, jak jsem říkal, že to mělo krásnou sledovanost, to mi to vžilo úplně do krev novou energii tady na tom našem českém kanále. Je ten traktor asi. Doufám, že projedu. Dobré je to. Taky možná jako nebylo na škoda, jsem nevěděl právě, kde mám vyhozený blinker. Tak jako občas je dobré překážku, co tam máte na vedlejší cestě, pustit. Ať pak nemáte problém s najetím. No, tady to ještě krásně vyšlo. Problém by byl, kdybych se tam do té zatáčky nevlez. To vědět, že tam má ten blinker takhle, tak jsem ho pustil. Ať si pak nemusím tady tak namáhat. Nevadí, nevadí. Projeli jsme. A to byl asi ten samej, co tady projížděl. Takže jako opět budu vydávat i zde docela ve velkým. Uvidíme, jaký o to bude zájem. Dneska to budeme mít i s pár záběry na couvačku a vykládku. A to takhle budu asi praktikovat častějc. Ať to není jenom suchá jízda nudná. A mám silné choutky koupit novou kameru. Tady je tu DJI 4, tak mám 4 měsíce, ale vyšla 5. Tak já asi půjdu zase do té 5. A tahle půjde do světa. Jako nenatáčí špatně, ale já jsem takový pacient, že já potřebuju vždy tu nejnovější techniku. A do toho ještě asi přidám drona. Nebude to Mavic, to asi na moje účely je zbytečně moc drahý. Sice já jsem takový, že já potřebuji jen to nejlepší, takže já už jsem tolikrát utratil spousty peněz jenom proto, že jsem potřeboval jen to nejlepší. A ten potenciál těch věcí na 100% nevyužiju, ale prostě jenom pro ten pocit, jak se radši připlatím. Ale tady v tom případě asi to Airco bude bohatě stačit, protože vyšla nová trojka 3S a ten je docela jako za tu cenu 40 000 luxusně našlapaný. Tak to hodím při jedné objednávce. Sice vyplácnu asi nějakých 60 000 i s doplňkama nějakýma drobnýma,
Ale ten dron už mě láká pěkně dlouho. Mám i všechno legislativně splněný, jsem si absolvoval test na pilotování dronů na kategorii A1 a A3, pak ještě kategorie A2, ale ten test už se musí dělat přímo na úřadu pro civilní letectví v Praze, fyzicky tam musíte u toho být. A tady ten pro tu kategorii A1 a A3, tak ten se dělal online. Mám k tomu i průkaz a mám už i registraci dronu. To je číslo, kombinace různých znaků a čísel, které je potřeba vždycky polepit každý váš dron. Ať potom při případné nehodě, kdyby to něco poškodilo nebo na někoho spadlo, což jako by se nemělo stát, protože v kategorii A1 a A3 nemůžete lítat nad zastavenou oblastí, takže by se nemělo stát, že by to na někoho spadlo, ale kdyby se něco stalo, tak ať ten dron je identifikovatelný k vaší osobě. A je to povinnost. I ten průkaz musíte mít. Bez průkazu nemůžete s dronem lítat. Jako, nemyslím si, že všichni, co lítají s dronem, tak ten průkaz mají, anebo to vědí, protože pochybuju, že by se o to nějak legislativně třeba zabývali. A to já jsem takovej, že já si nejdřív o tom najdu informace, co a jak, co je potřeba, co není, a až potom řeším nákup těch věcí. Tady jsou koleje v dezolátním stavu po té povodni, takže vlak do Krávař nejezdí a dál. To samé do Kronova, tam jsou taky zničené koleje, takže vlak do Kronova také nejezdí na Cvílín a dál. Tady je Zelí zničený, to je na odpis. Taká ztracená úroda. To je tak maximálně dobré pro prasata asi. A to kdo ví. A ten lolar, co teďka povezu, tak to jsou lehké palety, takže z toho mám radost, to bude pěkně po lehoučku, vidíme, co se bude nakládat na záď. Na druhou půlku auta. To je opět naše krásná Opava. Uvidíme, jestli stihnem obchvat. A nebo já to teďka tady vypnu a zapnu to před Krnovem, ať se podíváme na tu příjezdovku, jestli už je v lepším stavu nebo není. Přeminule se tam prášilo, tam bylo neskutečně ještě bláta na té cestě. Za mnou byl oblak bordela. Tak jo, tak tady se rozloučíme a v Krnově se zase shledáme. No, tady vidíte ty koleje, jak jsou úplně zdeformované. Tady ještě dlouho nepojede vlak. Tady předtím, jak byly povodně, tak auta z kofoly, tak všechny stály tady ty kamiony nasáčkované v pruhu. Jinak by byly pod vodou totálně, ta kofola byla hotová. Takže jako vozový park zachránili naštěstí. A co tady bylo obstavené kamionama. Od toho kruháče až tady na odbočku do Boše. Tady ten průjezd potom tady byl takový trošku stisněný, jo, dalo. Tak jste si určitě všimli, že jsem sundal tu přední borduru, ať to je víc světla a víc vidíte, tak doufám, že to je lepší, když tak mi napište do komentáře, jestli se vám to takhle líbí víc, anebo se zástěrkou, no. Na kameře mám asi teďka jenom půl minuty záznamu, tak doufám, že to tady ten příjezd ještě stihnu. No, je tu ještě bordel kolem toho.
To tež tady bylo kompletně haj. A cesta už je víceméně docela čistá, no, už se za mnou tak nepráčí. Tak jsem tady odstál 26 minut. Mezi tím jsem tam vymazal něco na paměťovce ještě. Ať mám trošku záběru odsaď. Tam teda je málo místa na otočení, tam prej že ne. Tak se otočím tady na tom T-čku a bude se nakládat tady z cesty. Já si postavím tam potom podél kranice a zapnem pásy, ať vám to tady neurve bubínky. Jsou to nějaký malý kotlíky na eurovkách. Myslím, říkal 16. Pěkně do Lollaru. Do Bosche německýho. Tam je to celkem na pohodu. Tam jsem nikdy nějak extra dlouho nestal. No i nevím, kolik jsem minut vymazal, tak snad ještě něco uvidíte. Bo jsem se ani nerozloučil s takovou, to tady utlo. Ty koleje. Jak na horské dráze. Jak jsem koukal mezi tím na to kvalitu, jak to vypadá, když to je na automatice všechno, tak jako je to nějaké moc přesvětlený, no, moc se mi to nepozdává, tak snad ten záznam tady bude v cajku. Jednou jsem tady nakládal za plotem. To byl docela blbej výjezd potom tady odsaď z toho areálu. A ten už tady čeká s paleťákem. Asi dobré. No, obíjej stěny, to je potřeba, a já jdu makat. Tak, teď jsem právě volal dispečerovi, tak říkal, že mám jet k nám. Ano, slyším. Jo, mám tu všechno, ještě tu nemám karben. Pro karben se stavte v Komasu, u paní Kolkové. Aha, dobře. Díky, jo, jo, díky. Zatím. Tak jo, takže ještě do Komasu zajedeme, to je po cestě v Komárově vedle Tevy. Ale to už neuvidíte, protože já mám 4 minuty záznamu. Bohužel, ještě tady SPZ-ku. Na věsu. A můžeme razit. Už říkal, že mám pak dorazit k nám. A tam se to doplní doplna. A můžeme v pondělí brzo ráno vyjet. Možná, že zase vyjedu v 10 večer. V nedělu. Po zákazu jíst. Tak. Kolik jsme naložili? Počkám, až se nám tady zapne váha. No, nějaký to trvá. A už. Ha! 1,8 tuny jsem naložil. No, 2,2 tuny. Paráda.
tady divoký stále, ten bordel tu všude. Stromy pobulaný. A tady je jako fulák. Těm tady ulítlo několik stovek tisíců sudů. To bych dneska mohlo být pěkně brzo naložený. Při pátku to člověk vždycky vítá, že jo? Tady ještě předtím, když tady nebyl ten obchvat toho Krnova, se tady jezdilo po staré původní cestě, co vedla přímo sem jenom do té industriálky. Jinudy jste se tam s kamionem nedostali a nebylo to teda nic moc, jo? Taková zaplatovaná stará cesta. Tady ještě pak jakoby je konec té cesty v zatáčce, za Křovým. Ale to funguje jenom jako příjezdovka do stavebnin, co tam jsou u toho. Jo, tady je ta cesta. To byla taková trošku ostřejší zatáčka. Co dělu jak s prázdným, 2 tuny není žádná váha. Začíná nám podzim, takže to listí pěkně hází všemi barvami a vypadá to krásně. Já mám ten podzim rád, i tu ponurou atmosféru, to počasí k tomu, ty mlhy, pochmurno, to je taková fajná melancholie. To k tomu podzimu patří. To nevlídno. Jedem. Tak jo, to asi teďka brzo vypadne, tak já se s váma rozloučím. Děkuju za sledování.